Milovníci guláše se každoročně schází na maďarském gulášovém festivalu ve městě Szolnok, aby odměnili své chuťové buňky těmi nejlepšími pokrmy. Také zde získávají nové recepty a s radostí sdílejí ty své. Ovšem čeští gurmáni nemusí ani zdaleka překročit hranice republiky proto, aby ochutnali ty nejrozmanitější variace v České republice tolik oblíbeného guláše. Hovězí, vepřový z chili, malešovický zabíjačkový nebo pikantní gulášek. Tyto a mnohé další přilákaly svou vůní fronty návštěvníků do venkovních prostor velkopavlovického ekocentra Trkmanka. To se zaplnilo záhy po otevření. Velký zájem návštěvníků jen potvrdil vzrůstající oblibu gulášových festivalů, kde se lidé mohou podělit o své tradiční postupy a rozšiřovat své kuchařské znalosti. Dneska se nacházíme na nádvoří ekocentra Trkmanka, který vlastně hostí třetí ročník velkopavlovického gulášfestu. Před třemi lety jsme se sešli, zkusili to, vyšlo to a již třetím rokem máme takové krásné počasí a přeje nám to. Čerstvě uvařené guláše podléhaly dvojímu hodnocení. Samotní účastníci festivalu vytvořili laickou porotu a bodovali ty nejlepší z pokrmů. Žádná chyba ovšem neunikla ani odborné porotě, kterou pořadatelé každoročně sestavují z těch nejlepších odborníků na slovo vzatých. Mistr v kotlíkovém guláši, mistr grillu, herec a filmový producent. Takové bylo složení té letošní odborné poroty. Jsem tady poprvé v životě, chutnám. Guláše jsou v podstatě úplně geniální, jeden vede druhýho. A jsou tam takové lehké nuance, které jako ten jazyček zaznamená. A v tom případě z těch 10-11 gulášů člověk musí rozhodnout. A je fakt, že když si dáte v hospodě guláš, tak je vlastně dobrý. Ale tady se všichni jako snažili a udělali to nejlepší, co mají. A jeden z nich vyhraje. A ten mi strašně chutná. A na něj se těším. Si ho nechám zavařit. Ochutnám maso, jak je uvařený, jestli je měkký, tvrdý, koušu, nekoušu, jestli se rozplývá. To je zásadní. A potom vlastně, jestli ta paprika je jako krátce, dlouze, a jestli to vyjde se vším všudy. Se solí. A vlastně ono toho nechce moc. To je vlastně cibule, maso, paprika, sůl. Best. Perfekt. A mám svého favorita. Perfektní. Dalším z porotců byl již po třetí filmový producent Tomáš Vican. Ten je podle svých slov zvyklý působit spíše ve vinařské porotě, ale velkopavlovický gulášfest si nenechá ujít. Zeptali jsme se ho, podle jakých kritérií guláše hodnotí. Celkový dojem, to nejde jenom o primární chuť, ale prostě ta vyváženost, prostě to máte jak s vínem, jak se vším, prostě všechno do se musí zapadnout a pak to prostě cítíte. Máme 8 vzorků za sebou, 2 jsou skvělé, 2 jsou docela fajn, já myslím, že určitě to budou krásné vzorky. Týmy si přivezou maso a veškeré ingredience potřebné k vaření chutného guláše a pořadatelé jim poskytnou zázemí v podobě stolů, kotlíků a dřeva. Ingredienci si dovezou vlastní, mohou si to připravit, my zvážíme množství masa a potom za to dostanou vlastně jakoby vstupné, dostanou to zaplaceno. Tým tělovýchovné jednoty Sokol se podobných festivalů již mnohokrát úspěšně zúčastnil a mnohé z nich vyhrál. Před 3 lety přišli s návrhem uspořádat takový festival na nádvoří ekocentra Trkmanka. Každý rok je jiný počet týmů, vlastně my to vyhlásíme a podle situace vlastně to korigujeme. Letos, protože v Palujicích je více akcí na jednou, tak vlastně jsme se rozhodli, že budeme mít jenom 11 kotlů, bohužel jeden nedorazil, takže máme 10 kotlů, takže to máme letos trochu v menším měřítku, ale říkám, je to podle toho, jak ta akce je celkově naplánovaná. My jsme Sokoli z Pavlovic a vaříme tradiční sokolský guláš. Používáme vepřovou plec, která se týden dopředu naloží, česnek, sůl, pepř, nový koření, já něco tam ještě dáváme. Worcester sojovka, olej, promíchat týden se to nechá naležet. A potom sádlo, cibulu, základ, tak jak to funguje. 3 deka papriky na kilo, která je taky namíchaná, jedna normálně sladká, některá gulášová, nějaký kořeníčko do toho, celý základ a povaříme tak, jak je potřeba, pak se to jenom dochutí. No. Jedním z 10 týmů, který se velkopavlovického gulášfestu zúčastnil, byli také zástupci vinařů a myslivců z Velkých Bílovic,
kteří připravili srnčí guláš. Vařilo se to zhruba 3 hodiny, jo, ingredience srnčí. Jo, srnčí vývar je z divokého divočáka. Srnčí, zvěřinový nebo líčka na meruňkách. Účastníci si pochutnali jak na klasických guláších, tak na opravdových specialitách. Dneska jsem ochutnal teď právě mamber guláš, docela dobrý. Potom od čísla 1 gulášek, ten byl taky dobrý a jarabinky byly výborný. Tady jsme byli asi po 3 roky a aj do Mikulova jezdíme na gulášfest, tak jsme gulášoví. My teprve začínáme, my jsme teprve pekli chleba s dětma dole, čekáme v peci, až se nám upeče a teď ochutnáváme guláše. Takže doufám, že stihneme co nejvíc, než se to sní. Nádvoří provoněné gulášem nabízelo kromě malebného výhledu také pestrý program. Hostům své taneční umění předvedly mažoretky z brněnských Lužánek. Na své si tu také přišli děti. Kromě toho, že se vyřádili ve skákacím hradu, mohli si vyzkoušet, jak se peče domácí chléb. Máme tady vlastně ještě v přístavbě dílničku, kde děti si dělají různé tvoření a vzhledem k tomu, že se nacházíme na nádvoří ekocentra Trkmánka, tak je tady i malá environmentální dílnička, kde děti si sami uplácají chlebánek a v naší velké krásné kamenné peci si ho upečou. Ti z hostů, kteří uspokojili své chuťové pohárky gulášem a pořád měli energii poznávat další místa a chutě, vyrazili prozkoumat otevřené sklepy. O tom, že jsou Velké Pavlovice bohaté na rozmanité kulturní události, není pochyb. Do budoucna připravujeme na 1. a 2. července Velkopavlovické meruňkobraní, což je klasická akce Velkých Pavlovic, už taky 3. rokem. Pak vlastně plánujeme na podzim vinobraní, svatomartinský jarmark ve spolupráci, vlastně vy tam budete mít noc sokoloven, takže těch akcí je tady docela spoustu do konce roku.